Přátelé, je v tuto chvíli 14. října, čili je polovina října. Včely lítají hodně na sluníčku, ale teplota je 9 stupňů ve stínu, ale tady v Brně to mám otočený na jih, takže samozřejmě včeličky tady mají na tom slunku daleko větší teplo. Normálně lítají, dělají si prolety, nosí si pil, kterýho je v přírodě furt ještě dostatečně hodně. Pilu ano, ale tady v Brně, co se týká snužky, tak ano, my si cukerné, tak samozřejmě tady asi nic nebude, jestli tady nekvete zlatobíl někde poblíž, jakože kvetl v minulosti, ale teďka to hodně zlikvidovali, takže toho už v okolí moc nemám a z toho taky bývaly nějaké ty snužky, že to bylo poznat v tomhle, ale nejsem si jistý, jestli to nosej. Včely lítají, je vidět, že jsou už unavený, že ten chlad je opravdu dostává, takže je to takový to, že víjou, že už se blíží ta zima. Co se týká toho, jak mám včely připravený, tak všechny včely mám normálně zakrmený, jsou plně zakrmený, ale trošku příkrmu stále dávám. To znamená, vždycky tam plácnu, já nevím, 10 deka těsta, jenom tak malinko, nebo podobně, jenom tak, aby tam něco bylo. Líhnou se mlaďušky a já se musím podívat do jedněch aspoň včel, abych věděl, jak moc na tom jsou s plodem. Už bych nerad viděl otevřený plod. Mám u jedných včel podezření, že tam otevřený plod je, protože tam ty prolety jsou nějaký silnější, hodně pilu nosijou, ale to můžou být zásoby furt na zimu. Ale chci se do nich podívat, abych si udělal nějaký obrázek a nějaký ten průměr, protože bez toho prostě nebudu vědět, jak na tom jsou. Prohlídnu jenom jedny včely. Budou to včely, které jsem neprohlížel už, myslím, 3 nebo 4 týdny, a tak proto se chci do nich podívat. Zůstávají mi, jak vidíte, podchlazovací nástavky. Ty už jsem chtěl sundat, ale zatím jsem je nechal, protože jsem v některých včelách minule objevil opravdu furt otevřený plod, takže chci, aby cítili ty matky chlad. Samozřejmě mám otevřený plně dna, jako mám na mysli síta. Jsou bez jakékoliv podložky, tak aby tam šel úplně krásně přirozený vzduch ze spoda hodně, a ten prostor nahoře je nad mateřím bříškou. Jak říkám, většinou tam dám trošičku těsta, teď tam třeba jsem nedal nic, teď tam myslím nic nebude nikde v žádný mule, když se podívám už, ale nekrmím. Když už, tak trošku přikrmuju. Ten přikrm dávám proto, protože vím, že oni tím zaplní ty buňky částečně po těch vylihnuvších se mlaďuškách, protože stále tam ještě toho plodu bylo dost, tak aby tam si ty zásoby doplnili, protože ty mlaďušky po vylihnutí samozřejmě mají nějakou spotřebu, ten plod prostě něco veme. Takže asi tak. Co se týká toho zakrmení na zimu, tak mě plně dostačuje, když mám absolutně plný jeden nástavek. Ale musí to být vždycky ten horní. Když mám takhle dva, tak to musí být ten horní, nesmí to být ten spodní. Oni většinou zaplňují plně ten vrchní a ten spodní udělá jenom takový věnce pod tím, takový obloučky pod tím vrchním jako do zásobení. Kdybych je krmil intenzivně, tak to asi doplňuji až dolů, ale zároveň bych možná kladla matka, navíc bych teď unavoval zimní včely. Čili ten hlavní důvod, proč já už teď intenzivně nekrmím, tak je ten, že už vím, že 90% včel budou jenom zimní včely. Možná tam ještě nějaký letní budou, ale už bude opravdu do 10%, bude to prostě minimum. A ty zimní včely je potřeba neunavovat. Proto teď už mám zakrmeno a to dokrmování vím, že jim nic neudělá. Je to prostě takový můj postup, který dělám každý rok. A tady bych se chtěl zastavit u jedné věci. Ty podchlazovací nástavky dávám právě proto, protože vím, že v přírodě ty podzimy ne každé je takové jak letos. Letos je perfektní podzim, letos by to možná fungovalo i bez toho podchlazování, protože se opravdu ochladilo krásně, ten říjen přišel s podzimníma teplotama, takže ty včely na to samozřejmě bravurně reagují, tak jak by měly, a příroda je taková nějaká normálnější letos na podzim. Uvidíme, co bude, ono se to může rychle změnit, přijít zase teploty kolem 20 stupňů a pak by to samozřejmě bylo špatně, mohlo by to znovu matky rozplodovat. Předminulý jsem ještě v prosinci měl ve včelách plod a prostě včely ve velkým řádili, protože bylo fakt teplo. Letos je to jinak a to jsem moc rád. No a důvod, proč to dělám, je ten právě, abych donutil matky, aby dříve přestali klást. Ptáte se mě, jestli je to nějak poznat. No, já mám dvě stanoviště, poznat to je. Je to poznat, ale ty matky by tak jak tak podle počasí to kladení přerušily, ale tady s těma podchlazovacíma nástavkama se jim to dost často podaří o 14 dní
někdy 3 týdny dříve, což právě je něco, co já chci docílit. Mám to vyzkoušeno, testoval jsem si to v minulosti, že jsem měl opravdu nástavky, které byly, nebo úle, které byly nepodchlazované a úle, které byly podchlazované. Zkoušel jsem to i v rámci stanovišť, to znamená Vysočina Brno, a opravdu dělá to 14 dní určitě, když ty včely necháte takhle podchlazovat. Nebo druhý postup je, já jsem začal dávat i podchlazovací nástavky, ale vím, že pár včelařů dělá, že tady dá prostě dřívko. Jo? Normálně dá dřívko tady někde do tohohle prostoru a vlastně nadzvedne to a vytvoří průvan, případně a má tam vlastně strop, nemají tam ten podchlazovací nástavek, jak já, ale strop. Takže to dřívko taky není špatný, jenomže jednou se mi stalo, já jsem to zkoušel, že jsem samozřejmě neodhadl a úplně zbytečně se tam dostávali tím včely cizí, byly tam vykrádačky, takže jsem přešel tady na ten způsob podchlazovacích celých nástavků. To jestli jsou tu 3917 nebo 3924, prostě, který mě zbydou, ty tam dám, abych tam vytvořil prostor nad mateřím dříškou, čili neuteplený strop, aby jim to teplo šlo pryč do toho prostoru a tím pádem vlastně je podchlazují. No, jiný způsob, který bych mohl udělat, je samozřejmě zaklíckování matky. V té chvíli bych se dostal do situace, že budu mít vlastně od zaklíckování po nějakým měsíci určitě včely čistý a budou bez plodu a budou prostě v té chvíli moct léčit bez obav, že tam bude plod a budou mít včely plodovou pauzu, protože k tomu vlastně jednoduše přinutím tou zaklíckovanou matkou. Tenhle ten postup nějak nezavrhuju, nedělám ho, zatím se na něho ani nechystám. Minulé roky jsem o něm uvažoval, teďka už o něm ani neuvažuju, protože mě to funguje krásně takhle. Přijde mě to takhle jednodušší, přirozenější a pozvolnější. Moje myšlení v tomhle spočívá v tom, že to zaklíckování těch matek samozřejmě je funkční, je bez řeči prostě účinný, ale já bych spíš chtěl nějakou přírodnější metodou ty kraňky prostě dostat do stavu, který je pro ně přirozený, čili to přerušení kladení, i když venku jsou teploty vyšší, než prostě dříve bývaly. A myslím si, že i ty generace včel si na to postupně třeba zvyknou, přizpůsobí se tomu a nerad bych je prostě zvykal a učil na to, že násilím jim odeberu matku, aby nemohla klást. Nevím, přijde mně to je takové moje myšlení, přijde mně to prostě v tomhle ohledu takový moc razantní pro ty včely. Je to takový moc razantní, to je jedna věc. A navíc druhá věc, která mě od toho zatím odrazuje, je ta, že vemte si, já tam dám teďka nahoru nástavek, podchlazuju, ano, není to hned, trvá to třeba 14 dní, 3 týdny, než to nějakým způsobem zareaguje a je to závislý stále na těch teplotách. Když budou moc velký, tak to moc nepomůže, jako moc vysoký, ale docílím svýho, jo, a je to takový jednoduchý. Pak to sundám ty nástavky, dám strop a budu normálně včely zimovat a léčit a všecko tak, jak všichni ostatní. A přece jenom to klíckování té matky mě přijde prostě, když si vezmete, že máte třeba 20 včelstev, tak hrozně časově náročný, přijde mě to hrozně vlastně i finančně nákladný, protože si musíte koupit ty klícky, jo, ty pro to klíckování zimní, musíte prostě tu matku uzavřít, no a pak mám od vás nějaký recenze, ale to samozřejmě, nebo nějaký odezvy, že jste to zkoušeli a že se vám to třeba u třetiny včel nepodařilo, že tam prostě zinula matka, nebo že to nedalo nakonec to včelstvo, já to nevím, já to nedělám, takže nemůžu posoudit, co jste tam udělali za chybu, nebo co je tam prostě potřeba dodržet a podobně. Já furt si stojím za svým, že je to zatím podle mého názoru zbytečně pracná věc, která možná do budoucna bude opravdu v nějakých těch jižních částech, pokud budeme chtít mít včelu kraňskou, potřeba dělat a budeme muset nějakým způsobem se to naučit všichni, ale to je zatím věc budoucí a doví, jak to bude. Jo? Ono teďka se s podnebím děje to, co se děje, opravdu se otepluje znatelně, ale třeba se to v určité fázi zastaví, nebo to prostě dojde do takové nějaké rozumné meze, která už bude fungovat i u těch včel, takže nebudou roztahovat to plodování až třeba do toho prosince, ledna, že prostě opravdu přeruší a budou tam i tu plodovou přestávku, i když tady bude tepleji trochu, nevím. Každopádně v této chvíli mě tohle přijde jednodušší, rychlejší a
neříkám, že stejně účinný, jak říkám, to klickování, to máte účinnost hned, ale účinný taky. A funguje to. Dělám to už několikátý rok. Jak vidíte, včely mám, neumírají mě, včely krásně se mě daří přeléčit bez plodu, docílím toho, čili nedá se říct, že by mě to nefungovalo. Funguje to, ale nefunguje to samozřejmě tak úplně perfektně od do jako u klickování matek. Je to přece jenom v jakýmsi rozpětí týdnu, než to zafunguje, a je to i závislý hodně na počasí. Přesto furt si zatím stojím, že to funguje a že je to pro mě lepší postup než to klickování. Ale nikomu nevnucuju opravdu svůj názor, vůbec ne. Každý podle svého, a ti z vás, co zkusili klickování a je to pro ně perfektní postup, proč ne, třeba se od vás jednou budu učit a budu rád, že v mém okolí to plno z vás umí. Ale v tuhletu chvíli to stále opravdu považuji za zbytečný a dá se to vyřešit jinými postupy. Jak říkám, co včelař, to názor, takže ať se daří a dělejme to všichni tak, aby včeličky krásně žily a přežily.